Zkus tím zacukat. Tato. Zkus mimo díry a zacukej s tím, jo? Zacukej s tím, jeď víc jakoby nahoru. Jeď mimo díry. Musíš dát víc plynu. To chcípne, jak to budeš startovat? Hele, jeď víc jako nahoru. Víc jako nahoru jeď. Trochu nahoru. No jenom trochu, směr na břeh. A plyn, plyn. Víc plynu, plyn. Přidej, to je málo. Přidej.